MX Capra mate. Mi sta facendo un giro sta messo a cedere se spento. Lo sistema meglio. Uge. Mi scappa. Ne mi mamma. Ale v tom je dobrý kola, vážně. Pro dnešní sezónu v tom je dobrý kola. Ani ne. To taky není ono. To taky není, ale si to pravdě řekl. Smrdí jenom, Vlaška. A to je fakt kola. Tango Argentina. Ivo, Babča. Jo, to jsou furt vaše děti jenom, jo, co to byla hálka. Semtex? Máme jenom Red Bull. Už tady není, tak to odlož. Tak má smůlu, příští rok. Vy chcete mu někdo půjčit mikrofon třeba? Ne, to bylo. Kimi! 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 Nefoď a proč? Není, další. Obalkováme. No, to je Žižaro. Zavý prachy se zase prachy. Uplatky, uplatky. Obalková metoda. Ví je tady. Trhej. Fonta. Fonta! Zabitě! Fonta! On je tam. Ok, to máš takový kávod. No ale je to úžas. Na Mika budete jenom na zahradě. A pak čo, já jsem učitelka. Darča? Je, on nepřivedl na peruky. Co si vrtěl? Ale klidně jako na peruky. Ten dál? To je krásný. A jak se říká, děkuji ti, Ježíšku, ne? To je nikdo nepůjde. Killer! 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 Killer!
vyhrává, tak za rok. Co zbyde, beru. Ota? Kerej, zase. To bude dražba o to. Kerej, já tam jdu. Ty už je to jiný? Ten dáme. Ty bez. Mu to podává. To neplatí. Ano! Já si vzpomenem, jo? Kecan? Asi tvoje, ty hudneš! Ukaž, jak vypadáj! Oni se rozprněj se! Jeeeeee! Deninka! Ukaž! Ty vole, já mám taky jemko, to nemůžu obrat! Chci je zkusit! No, a pár dní! To to určitě! Počkej! Jo! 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 Jsíš tak? Ano. Ajko! Cože? To by šlo. Ona to nemá kapsu na telefon. Dobrá velikost. Jo, jo. Tady děláme oba dva jemko teda. Je to pár. Ajko. Libor, jestli to cenou zkází? No to nějaký hráčů. Chceš, když chcem art. Ne! Ne, tam máš kolačku v začtu! Ne! Tam máš kolačku v začtu! Jo, možná ho to vypadá. Ten dům, který je za mnou, týkaj se Harry.